Jak rytíř Ješek táhl na Miláno. Staří Čechové si svůj stát museli tvrdě vybojovat a bez mocných spojenců to nešlo. Proto se vojsko knížete Vladislava II. Připojilo k německému císaři Fridrichu Barbarosovi na výpravě proti odbojnému italskému městu Milánu. Táhl s ním i rytíř Ješek z Pardubic a jeho družina. Čechy předcházela pověst divokých a krutých bojovníků. A oni ji s chutí podporovali, protože strach je jedním z nejmocnějších nepřátel, se kterým se každý voják musí vypořádat. Miláňané však měli zatím odvahy dost a k tomu dobré, pevné hradby. Už jednou se dokázali Barbarosově výpravě ubránit. Ješek to dobře věděl a celou dobu přemýšlel, jak to udělat, aby tentokrát tažení uspělo. Tak dotáhli až k Milánu. Hradby se hemžili obránci a bylo jasné, že je čeká krvavá řež. Zatímco bojovníci stavěli obléhací stroje, beranidla, obří praky a věže, Ješek si u ohně dál lámal hlavu, jak milánské přelstít. V tom mu jeho muži přivedli kohosy se zavázanýma očima a rukama spoutanýma za zády. Byl to zvěd, kterého překvapili, když se snažil vplížit do ležení. Vystrašeně jim prozradil, že chtěl zjistit, jak vypadají obávaní Češi a kolik jich je. Ješek v tu chvíli dostal nápad. Došel si za sluhou, který mu vařil, a vysvětlil mu, co je třeba. Ten se hned pustil do práce. Nachystal těsto a vytvaroval z něj části lidského těla. Napekl z těsta ruce, nohy a dokonce i srdce. Bojovníci se pak zmalovali jako čeliti, přidělali si rohy a když bylo všechno hotovo, zakousli se do nezvyklého jídla. Ješek pak přikázal, aby nenápadně povolili zvědovi pouta. Tomu pak stačilo málo, aby se z nich vyprostil úplně. Sundal si šátek z očí a strnul hrůzou při pohledu na příšerně zmalované obludy, které si pochutnávají na lidském mase. Hned se probral a utíkal tu strašnou zvěst ohlásit obráncům Milána. Všichni se zhrozili. Ráno pak čeští lidojedi zaútočili na hradby a jak se na žebříku objevila tvář prvního z nich, Miláňané vzali nohy na ramena a snažili se zachránit, jak jen mohli. Město padlo a jak už to v té době bývalo zvykem, vítězové se pustili do plenění. Každý si chtěl domů odvést co nejvíce z bohatství poražených a ani rytíř Ješek nezůstal stranou. Plnil pytle stříbrem, zlatem, šperky, drahými látkami, brněními a zbraněmi, vším cenným, užitečným nebo alespoň pěkným, co mu přišlo pod ruku. Pod Ješkem se jeho bělouš tak vlekl. Když projížděl městskou branou, probral se jeden z omráčených strážených. Aby se pomstil za všechno příkoří, přesekl provaz, který držel těžkou mříž z bodci. Ta sletěla dolů jako kámen. Ješek měl štěstí. Minula ho jen o kousek, jeho koně však rozetnula vedví. Rytíř pobral to nejcennější a zbrocený koňskou krví kráčel přes ležení před úžasnými zraky všech, jako by se nic nestalo. Kníže Vladislav získal za dobytí Milána královskou korunu. Ješkovi za jeho pomoc udělil erb, ve kterém je vyobrazena přední půlka jezdeckého koně a tento znak se stal i erbem města Pardubice. Mimochodem, proslulá srdce tam pečou i dnes a jsou ze známého pardubického berníku. Už nemají lidi děsit, ale dělat jim radost. I tak nám spolu s legendou připomínají, jak důležití jsou lidé, kteří mají srdce statečná. Dost se jich našlo i mezi obyvateli Milána, protože nakonec dokázali Barbarosu porazit a ze severu Itálie na dobro vyhnat. Ale to už je jiný příběh.